Tématem setkání starostů okolních měst a obcí na Městském úřadu v Kralupech 30. října byla diskuze o reformě veřejné správy. Pozval jsem i zároveň některé hosty. Naše město by mělo podle návrhu nového uspořádání vykonávat veřejnou správu pro více než 50 tisíc obyvatel okolních obcí. Většina zastupitelstev obcí však s tímto návrhem nesouhlasí vzhledem k lepší dopravní obslužnosti do jiných měst. Poslanec parlamentu inženýr Bendl odkryl nesmyslnost tohoto postupu, při kterém chce ministerstvo vnitra, aby se starostové rozhodli, pod které město chtějí správně náležet, aniž by znali rozdělení kompetencí. Ministerstvo vnitra mělo nejdříve předložit analýzu kompetencí, plán, ze kterého by bylo zřejmé, jaké kompetence budou převedeny úřady. Najednou zjistíte, že vám budou chybět nejenom přebytky rozpočtu okresních shromáždění a nejenom ty, na co jsme vždycky nadávali, jsme způsobili jako starostové, ale ono to najednou zmizí. Zmizí ty prostředky, zmizí i ta agenda z úrovně toho okresu, protože nikdo, když se dělali kraje, neudělal analýzu toho, co, jak ty kraje, ty regiony mají být veliký. A tak je najednou zjišťuje. A ministerstvo vnitra podle mě to musí už to vědět, že šlápli úplně nikam jinam, než měli. Že nám úroveň těch okresů, možná větší maličko, možná stejná, nevím, chybí a že v té úrovni těch okresů chceme výkon státní správy. Jeho tvrzení podpořila většina zúčastněných, kteří nemohli skrýt své rozčarování nad některými kroky reformy. Krajská zastupitelstva nikomu nechyběla. Už jednou byly krajské výbory zrušeny a nyní se budou podobné instituce znovu budovat za velkých finančních nákladů. Takže my sice jako poslanci možná v tom máme prsty, ale právě proto, že ty zákony, které byly přijímány, byly natolik obecné, tak proto my jsme nepodporovali. Ani já, ani tady kolega.